Čus, a rozhodl jsem se vlogískovat, prostě promovat hudbu a content spojený s tím prostě nestačí a já jsem fucking dříč, takže let's go, jdem na to. A jdu vyzvednout balík pro manželku, příští týden má narozky, takže dárkos, os. OK, balíkos mám, jdu domů, nemám moc čas, musím jít asi za hoďku a půl do centra, ještě koupit dárek pro tchýni, takže dneska dárkový den, ale zkusím ještě večer se podívat na jeden track, mám rozdělaný, tak bych vám to ukázal. Let's go! OK, takže jsem doma a mám tady otevřený ten projekt a jdu na to prostě skočit, no. Přestal jsem psát texty, takže vlastně mám teďka konečně volnou ruku na to natáčet, protože když jsem psal texty, tak jsem to četl z toho iPhoneu, tím pádem jsem neměl jakoby na co jiného točit. Takže tak, prostě to nějak vymýšlím z paty, z místa, přijde mi to možná lepší, že ty texty nejsou tak složitý, ale pořád nejsou o hovně, to je jasný, ale možná je to jakoby jednodušší formou podaný. No scrolling, jedu to pro, ale furt mi to píše Lauren. No scrolling, jedu to pro, ale furt mi to píše Lauren. OK, takže nahrál jsem 4 a pustím vám to a... No scrolling, jedu to pro, ale furt mi to píše Lauren. If you call, mám nastavený D&D, if you call. A vlastně teďka jsou tam prázdné místa, které vyplním. Ne vždycky to vyplňuji, někde mám rád prostě prázdný pasáže, ale tady to určitě chce něco. No scrolling, jedu to pro, ale furt mi to píše Lauren. If you callin', mám nastavený D&D, if you callin'. Dneska je pátek a pojedeme na víkend na Moravu. Všechny ty narozeniny, tamto. Já jsem teďka někde v absolutních prdelovicích a jedu vyzvednout kámošce do tiskárny knihu, kterou jí povezu do Olomouce, ona se tam potom proto dojede. A akorát jsem zapomněl, že tam neberou karty, já jsem nevybral a jsem fakt někde Benice, Praha 10, OK. Budu muset kouknout, kde je ten bankomat a asi se otočit. Pokračujeme dál. Shit. OK, prachy jsem vybral, vůbec netuším, kde jsem. Takže tady jsem za 6 let, co jsem v Praze, nikdy nebyl. Jedem dál, jedem pro knihu. OK, jsem doma. Byl jsem koupit kytku, typečka byla extrémně nepříjemná a musím se stihnout ještě zbalit a jet pro manželku. Busy days these days. Let's go. Furt máš tě méně jako kdyby líbil, moje šance do supersonic speed, když jdem spolu, říkáme tomu Hot Wheels, furt máš tě méně jako kdyby když za mnou techniku, mikrofon říkáme nemusím flexit, mám psát, co nosí můj chain, dokud to není rozpalený, nedávám tomu napít, to je rozdíl mezi náma, talk to me now, jsem profík. Tenhle šít je čistý, jako kdyby to měl. Nemluvím teď o metru, ale o tom repu. Se svým mám jako pěkně nezvětší. Nedosvědčí, dívčem pustá, rozumím, že na bude. Bez kamaráce.
Takže dobrý večer. Točíme to znovu, protože jsem to špatně natočil, takže... A mě se budu smát. Dneska jsme měli koncert s Karlem a s Pospem a byl jsem příliš zaneprázdněný přípravami, takže jsem nenatočil žádný úvod, takže točím závěr. A tady manželka mě... Já jsem natáčela. Natáčela ano. Na vejšku, ano. Ale po druhé už jsem to natočila na šířku, takže jsou tam poslední 2 tracky na šířku. No ale show po piči, nemám hlas. Já mám hlas. Už je to 10 z 10 podle mě. Všechno čisté, jako kdyby to dělalo Devo. Víš, co jsem dedicated pro to, co tu dělám zabíjet. Můj Bůh poznáš tak, že nechce do Říma. Víš, že my místo toho. Yes. Yes sir. A jdeme spát, protože zítra vstáváme do práce. Vstáváme v 6, takže bye. Rest in peace. What's up? Dneska je pondělí, mám tady parťákos. Brownie, pojď sem. Čau, borče. Střídavá péče, back in this bitch. Hondy Seak City, nastavte si budíky, o půlnoci nový shit, brand new shit. Hondy Seak City, moje flow infinity, srovnej si svou malou piču, ať nedělá celý key. Hondy Seak. OK, Kikula má zítra narozky a já mám pro ní dárek, kytku, tentokrát lepší kytku než pro tchýni a je to sice až zítra, ale já už ji musím popřát dneska, protože nechtěl jsem mi řešit, kam bych schovával kytku, dal bych ji na balkon, pak by náhodou šla na balkon, něco, bla bla bla. Zároveň chci být první, jako vždycky, protože vždycky jsem první a jsem zvědavý. Ukážu vám reakci, doufám, že bude brečet, protože ty vole brejle jako nebyly tak jednoduchý najít, jsou to vintage brejle z 2005 a jaký chtěla, nebo jaký měla uložený na Pinterestu. Bráško, jsem největší investigativní vole zvěd a našel jsem si ji na Pinterestu, hledal jsem, co se jí líbí a našel jsem Y2K Chanel brejle, takže jsem jí koupil Y2K Chanel brejle. This man. Takže se potřebuji v nich vidět. Ty mi zopel. Ty pič. No tak, ty jsou úplně boží. Mi to čes opel. Co? Tak já jdu tak čau. OK, jedu za Karlítem, jdem točit content. Mr. Curly and this bitch. Bangoro. Tak dej nějaký lík, ne? Líkos. Lík. UK weather, beru to na sebe každý den beru. Jediný to chceš taková čer, líba má prav, vrátí to dřinu, odešel z tomu, nemusím najít. Yes. Dotočeno, už mám docela dost dneska do domu. Vidíme se asi zítra, pokud to neukončím. Ale vlastně dneska to ukončovat nebudu, takže i tak vidíme se zítra. Hej, ty to natáčíš, jak vypadám hrozně. Takže to je prostě, vypadá mega dobře. Co to máš? Nový brýlky. Mám obsessed, mám tady i k ním tu pozdrav. Yes sir. Yes sir. Takže tímhle momentem bych ukončil toto video. Dávej odběr, píčo, ty žebráku. Ježiš. Dělám si srandu, prej. Ukončil bych to. Itália, Polarbox, Praha 3. Opatrně na Praze 3 vykradneme to auto. Dejte super dík a pošlete mi aspoň 5000.